Sprcha. Sprcha bude dneska, no. Sprchu dáme, ano. Ahoj, Oskare, sprchu dáme po cvičení. Bude sprcha. Až po tréninku, jo? Jsi sprchová. Ahoj. Sprchu se. Sprchu. A křídla, pěkný. Ario. Dio. Vyhnal ho Erik. Ahoj. Ahoj, Oskare. Čau. Ahoj. Ahoj, Oskare. Když přidáme ruce, jsi těžký. Oskar si, no. Ahoj. Ahoj. Počkej, jsi těžký, musíme střídat ruce. Ahoj. Oskárku, ahoj. Bylo by lepší, kdyby si s ním povídala, jakože je to lepší. Ahoj, Oskárko. Než statický. Oskare, Oskare, co jsi dneska dělal? Sprchu? Ano, měl jsi sprchu, jo. No dobře, a chceš ještě jednou sprchu? Sprcha se ti líbí, jo? Sprcha. Máme ti přinést rozprašováč? Jsi sprchu? Sprchu chceš. Ahoj, Oskare. Čau. Čau. Čau, Oskare. Ahoj. Oskare. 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 Chceš přinést rozprašováč? Přineseme rozprašováč. Sprchu chceš, jo? Sprcha. Sprchu chceš. Ahoj. Jak to ukazuje tím klepáním? Takhle se klepe při sprchování přece. Víš, Oskar, sprcha bude, no. Sprcha, ano. Dojdem pro rozprašovač, jo? Jsi těžkej. Sprcha bude, no. Jsi těžkej. Jo, bude. Musíme ho ale přinést. Rozprašovač. Ahoj. Sprcha, ano. Čau, Oskare. Ahoj. Ahoj. Oskare. Oskare. Čau, ahoj. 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 Ahoj, Oskare. Čau. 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 Ahoj. Ahoj.
Ahoj. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Oskare. Ahoj. Ahoj. Čau. Jak se máš, Oskar? Sprcha. A Jakuba mluví taky, Oskare. Sprcha. Sprcha. Tak my ti dojdem pro tu sprchu, už jsi těžkej, už si tě položím, jo, Oskare? Sprcha.